Tak Romane, trenér říkal, že vás chválil za produktivitu, ale že herně třeba první poločas podle něj od vás tak dobrý nebyl. Jak byste viděl ten svůj výkon teda s tím metrikem? Jo, určitě s tím souhlasím. Říkal jsem to i vedle do televize, že v tomhle umí být fotbal hezký a na jednu stranu ne, protože máte zápasy, kdy se cítíte dobře, daří se vám, ale ten gol vám tam jako ne a ne přijít, a pak jsou takovýhle zápasy, kdy jsem i já na sobě cítil prostě, že těch zkažených přihrávek bylo na mě až dost, ale dáte tři góly, takže asi je to lepší, než hrát dobře a nedat gól a dát hat-trick a hrát špatně, takže, ale pravda to určitě je, že jsem nehrál podle mých představ. Na ten první gól jste hodně dlouho čekal, než Slovácko prostřídá, tak měl jste jako čas si promyslet, co uděláte, nebo připravoval jste se nějak jinak, než kdyby to bylo rozehrávaný hnedka normálně? Ne, vůbec ne. Já jsem se snažil akorát trefit bránu. Samozřejmě jsem měl trošku v hlavě to, že tam přijde gólman, který je nerozchytaný. A takže jsem se snažil trefit bránu, což vyšlo, a gól tam taky spadnul, takže asi v pohodě. Takže od té 12. minuty jste vedli, na konci první půlky jste dali druhý gól. Slovácko vlastně vás ničím neohrozilo. Bylo to takové nejpohodlnější vítězství? Nevím, jestli úplně nejpohodlnější, protože nějaký závady tam přece měli, mohli to asi zdramatizovat, ale dneska si myslím, že i ta obrana až na nějaký jako výjimky fungovala vcelku slušně. A jako je pravda, že prostě od toho prvního gólu si myslím, že jsme tu hru kontrolovali a Slovácko pouštěli jen tak jako občas do nějakých nebezpečných situací. Brian, aby se ptal, vy jste to trošku zmiňoval, že jste měl hlavě, že v chybě nerozchytaný, tak aby se ptal, jestli jste třeba sázeli na to, že vlastně dostal tak tu lacinou branku v tom zápase Evropského poháru, a jestli jste sázel na to, že mu svítí slunce vlastně přímo do obličeje, jestli jste to měl tady tohle trošku hlavě, jestli jste to kalkuloval. Jo, ten zápas jsme viděli, nebo konkrétně tu jeho chybu, takže jsme si říkali dvě varianty, že když bude chytat volna, střílíme, protože bylo vidět, že asi není v optimální pohodě, a potom na druhou stranu, i kdyby tam byl nový golman, jakože byl, tak ať střílíme taky, takže, ale jo, věděl jsem o té chybě, co udělal, ale myslím si, že to prostě je výjimečný, že to není pravidelný, takže jsem říkal i vedle do televize, že já mu přeju, ať se zase dostane do pohody a ať se mu zase v lize daří, jako se mi dařilo dřív. A to sluníčko? Sluníčko vůbec. Ten gól z toho přímáku šel do prostřed brány, mohl to ten golman chytat? Vašeho pohledu. Jo, jako asi by to chytat mohl, ale na druhou stranu já jsem řekl klukům, ať mi tam rozšířejí tu zeď, takže on toho moc neviděl, takže jako nejsem golman, abych se v tom vyznával, ale jako by to asi náš golman, tak bych chtěl, aby to chytal. To třetího gólu mířil jste mezi nohy, nebo jste prostě jenom to napálil? Ne, snažil jsem se to uklízet, jako nátem trefit k zemi, protože jsem viděl, že vystartoval proti mně, takže ani nevím, kudy to prošlo, jestli to prošlo mezi nohama, tak dobrý, ale snažil jsem se to akorát tlačit k zemi, takže tak. Hat-trick v první lize první, to je jasný, a předtím někde v dorostu nebo... Ne, já si myslím, že to je fakt jako můj první za celou moji fotbalovou kariéru, že ani přípravky, mládež, nic, jako já jsem nikdy góly moc nedával, takže tady jsem říkal, že tohle si zapíšu určitě na nějakýho deníčku, abych na to nezapomněl, a budu na to vzpomínat jedině v dobrým. Mohli být 4 góly, ne? Ještě jste měli jednu šanci, vybavuju. Abych řekl pravdu, tak si nevybavím, ale... Pěkné přihrávce z křídla. Je to možný, nevybavím si. Jo. Ta venkovní série je úžasná, vy máte nějaké vysvětlení? To? Černý drezy, no. To je asi jediný vysvětlení. Jako já doufám, že už to prolomíme a začneme budovat za 3 body doma. Jako jednou se to prolomit musí, no prostě. Říkal jste si zvykali v novém složení v té trojici vepředu, bylo to znát, že spolu nehráváte? Já si myslím, že dneska ani tolik ne, že ty zápasy předtím, co jsme spolu hráli, tak jsem tam cítil, že prostě ještě na sebe nejsme úplně zvyklí, nějaký ty návyky, že jako proti, za nebo tak něco, tak to úplně nefungovalo v těch zápasech předtím, ale dneska musím říct, že kluci zlobili tu obranu jako pekelně, drchy, že jak je rychlej, tak to tam prostě lítal, takže jako dneska si myslím, že nám to sedlo všem nahoře a ukázali jsme to taky 4 góly, takže za mě super. Na Slovácku tam bylo vidět, že tahají nohy trošku po tom čtvrtku, ne? Jo, tak. Nebyli ve své formě. Určitě, tak mají toho jako na jednu stranu hodně, takže je to asi pochopitelný, ale jako rozhodla jedna hlupá chyba, takže zase jako těžko je házet asi do jednoho pytle, ale jo, no, máte pravdu. Děkuji. Někdo šance na poslední otázku?
Česmír Faul z deníku Právo. Dobrý den. Já se zeptám, to vyloučení považujete za klíčový moment zápasu, nebo jste třeba věřili, že byste to zvládli? Určitě, určitě. 11 proti 11. No takhle, já osobně bych věřil, že bychom to zvládli v 11, ale určitě to byl klíčový moment toho zápasu. Ještě s tím, že to byl takový dvojí trest, že golman dostal červenou a ještě se to potrestalo gólem, takže rozhodně jako moment utkání.